Děkuji moc za pozvání Společnosti pro filozofickou antropologii a jmenuji tě Aleši Novákovi, který tu není dneska, a Taťáně Baďurové za uvádění dnešního večera. A jenom bych chtěl doplnit vlastně k tomu vztahu mezi tou knížkou, která vyšla nedávno, a tu dnešní přednáškou, že vlastně to vlastně hledání nějakého pojmu jednání, který by artikuloval etiku a politiku, tak vlastně v té knižce vychází hlavně z takové dekonstruktivní četby Emanuela Levinase. Jo, víte, že u Levinase to napětí mezi etikou a politikou je hodně vyostřený. A vlastně ta dnešní přednáška bude trochu jakoby krok stranou už od té knižky a vlastně bude vycházet spíš nikoli z aporií etického jednání u Levinase, ale spíš z aporií, nebo z určitých aporií politického jednání v myšlení Hanny Arendt. Jo. A co je vlastně jako podobný v té knižce a v té dnešní přednášce, je takový pohyb od určité dekonstruktivní četby a konstatování určitých paradoxů a aporií v politické teorii Levinase a Arendt a potom pohyb směrem k nějaké performativní teorii jednání, kterou čtu hlavně v poslední knize Judith Butler, jo, o performativní teorii shromažďování. Takže je to takový příběh, který začíná Levinasem, končí Butler v jednom případě a v druhém případě začíná Arendtovou a končí Butler. Takže název té dnešní přednášky je k politice zranitelnosti. Jo, a možná jenom pro ty z vás, kteří znáte myšlení Arendt, tak vlastně tady ten titul vlastně vyjadřuje určitý napětí, že jak víte, v politická teorie Arendt je založená na fenomenologii neskrytosti a fenomenologii veřejného prostoru, kde je důležité zjevování osoby a promlouvání a jednání a jedinečnost každé té osoby, která promlouvá a jedná ve vztahu k těm ostatním, ale není pro tuto politickou teorii podstatná nějaká determinovanost materialitou nebo životními podmínkami tohoto jednání politického jako takového. Takže politika zranitelnosti podle Arendt, nebo pro Arendt vlastně nedává moc smysl jako slovní spojení. A takže to je vlastně jenom takový jakoby náčrt toho, čím se tady budu teďka podrobněji zabývat. Jak víte, podle Hanny Arendt je jedním z ústředních charakteristických rysů lidského jednání jako takového odhalování osoby, jo, ve veřejné sféře, v pluralitě, kde jsou si všechny osoby, a teď jenom připomínám ty hlavní motivy, všechny osoby jsou si rovny a zároveň je každá z nich jedinečná, jo, v tom politickém prostoru. Tento rys, který činí z jednání eminentně lidskou schopnost, a to je taky důležitý výraz, eminentně lidská schopnost, budu se taky zabývat dneska antropologickou diferencí právě u Arendt, tento rys, který činí z jednání eminentně lidskou schopnost, tvoří spolu s vytvářením dějin zdroj, a teď už používám slova samotné Arendt, z něhož se v lidském světě samém napájí aktivita myšlení nebo formování smyslu, jak říká Arendt, který je pak opět to odhalovat a osvětlovat lidské počínání jako smysluplné. Myšlení, které si klade principiálně nezodpověditelné otázky po smyslu, jak víte, na rozdíl od poznání, které hledá pravdu. Jo, Arendt má tady to jasný, že rozlišení mezi myšlením a poznáním. Má tedy podle Arendt své přesně vymezené politické podmínky. A ty mě budou zajímat dneska. Jo, jaký jsou politické podmínky myšlení? Cituju Arendt z knihy Vita Activa. Myšlení zůstává možností a nepochybně též skutečností všude tam, kde lidé stále žijí v podmínkách politické svobody. Ale také pouze tam. Neboť na rozdíl od toho, co si obvykle představujeme pod suverénní nezávislostí myslitele, se myšlení rozhodně neodehrává v nějakém neskutečném světě a je právě, pokud jde o politické podmínky, tak zranitelné, jako snad žádná jiná z lidských činností. Jo, konec citátu.
A vlastně v první části své přednášky se pokusím podrobněji podívat na tyto politické podmínky myšlení. A co to vlastně znamená, že myšlení je nejzranitelnější ze všech lidských činností. Jo? V jakém smyslu je zranitelný a v jakém smyslu je dokonce nejzranitelnější. V druhé části se pokusím toto pojetí dekonstruovat poukazem k tomu, že zranitelnost myšlení vůči jeho politickým podmínkám, teda je třeba dodat, neznamená, že by tato nejzranitelnější ze všech lidských činností nemohla být zároveň v určitém smyslu zraňující. A to už je podle mě otázka, kterou sama Arendt si neklade. Vlastně ona má takovou dialektiku zranitelnost, nezranitelnost, ale to jakoby násilí, nebo řekněme to, že by myšlení samo mohlo být nějakým způsobem zranějící, to přímo netematizuje. A takže v této části už budu pracovat s texty Judith Butler, podle které sebou každé vymezení inteligibility, tedy i koncepce formování smyslu myšlení u Arendt, vždy nese určité násilné konstitutivní vyloučení neinteligibility. Jo? Pokusím se to popsat konkrétně v druhé části. A ve třetí části se konečně pokusím nějak nastínit bolestné zdroje, z nichž by sami, ty, kteří jsou buď zranění diskurzem, anebo obecně řečeno ty, kteří jsou zranitelní nebo zranitelné, mohli ukout jistou politickou praxi, která by na rozdíl od arendtovské sféry odhalování již nikoho nevylučovala. A vlastně k tomu, v jakém smyslu je sféra odhalování podle mě vylučující a koho nebo co vlastně vylučuje, se také dostanu. Takže první část, zranitelnost myšlení vůči jeho politickým podmínkám. Vlastně nejdřív krátce jenom shrnu takový jakoby základní vymezení myšlení u Arendt, hlavně v životě ducha, v prvním díle, jo, který znáte, který se jmenuje myšlení. Myšlení je především zranitelný v tom, že je závislý na tkanivu lidských vztahů. A to do té míry, že nemá žádný cíl, říká Arendt, ani účel, který by byl vůči němu vnější. Nezanechává po sobě nic hmatatelného, ba dokonce nevede k žádnému konečnému výsledku, který přetrvává tuto aktivitu myšlení, nebo který by byl smysluplný i poté, co tato aktivita dojde ke konci. Tuto křehkost myšlení co do uchovávání svých výsledků v čase popisuje Arendt pomocí metafory, jo, mnoha metafor, a jedna z nich je metafora průrvy mezi minulostí a budoucností. Jeho myšlení se odehrává takové tenké průrvě mezi minulostí a budoucností. A tato průrva tvoří bezčasovou přítomnost a Arendt proti ní klade čas historie a života, který je charakterizován na druhou stranu jistou uniformitou a kontinuitou. Tím, že právě podmínkama myšlení jsou jednak jisté přerušení běžných procesů života, jo? Jednak odklon od světa jevů. Jo? Ten svět jevů je předmětem jak běžného rozumu, tak i jeho zjemnělých podob, jakými jsou poznání a věda, tak myšlení v protikladu k poznání je navíc závislé na nadání pro metaforu, jo? Píše Arendt tady v těch textech. Podobně jako metafora časové průrvy, jsou i další metafory, bez nichž se jazyk myšlení neobejde. Jo? Jazyk a konceptuální myšlení se neobejde bez metafor, podle Arendt. A všechny ty metafory jsou velmi křehké, pokud ne nemožné. Jo? Další takovou metaforou, která popisuje aktivitu myšlení, je překlenutí propasti mezi viditelným a neviditelným. Jo? Cituju jednu pasáž. Pro samotné myšlení, jehož jazyk je zcela metaforický a jehož pojmový rámec zcela závisí na nadání pro metaforu, které překlenuje propast mezi viditelným a neviditelným, světem jevů a myslícím já, neexistuje žádná metafora, která by dokázala přijatelně osvětlit tuto specifickou aktivitu ducha, v níž něco neviditelného v nás se zabývá něčím neviditelným ve světě. Jo, konec citátu. Tak to bylo jenom v krátkosti k obecné zranitelnosti myšlení podle Arendt, která by se dala nazvat ontologickou. Jo? Myšlení je v ontologickém smyslu zranitelný, již vždy. Co se týká artikulace tady té ontologické křehkosti myšlení s jeho politickými podmínkami, lze v zásadě říct, že jeho zranitelnost ještě akcentuje. V
té míře, v jaký jej činí závislým na činnostech, které jsou sami na nejvýš prchavé a pomíjivé, jo, sice na promlouvání a jednání, jak víte. Je sice pravda, že přestože jsou tyto činnosti promlouvání a jednání zcela neužitečné pro životní proces, je svět schopen jim pomocí zhotovování, jo, work, poskytnout příbytek, píše Arendt, stále však platí, ona pořád drží tu jasnou čáru, že tyto činnosti mají principiálně jinou povahu, než jakou má zhotovování. Fakt, že myšlení je absolutně závislé na svých politických podmínkách, na promlouvání a jednání, na činnostech, které mají takto odlišnou povahu, než jakou mají, že jo, práce a zhotovování. Znáte ty základní pojmy, víte, aktiva, práce, zhotovování, jednání. Na druhou stranu znamená, tato absolutní závislost na těch politických podmínkách znamená jeho jistou nezranitelnost vůči podmínkám čistě materiálním a životním. Jo? Politická moc totiž podle Arendt nemá v podstatě žádné čistě materiální podmínky. V páté kapitole, která je slavná, knihy Vita Activa věnované právě jednání, například píše: jedinou čistě materiální, nevyhnutelnou předchozí podmínkou zrodu moci je samotné lidské spolubytí. Jo, konec citátu. Ve stejné pasáži dodává: moc nezná materiálně fyzické omezení, díky němuž lidské tělo a jeho nezbytné potřeby drží veškerou sílu v určitých mezích. Jo, konec citátu, tam je tedy to rozlišení moc a síla velmi podstatné. Nebo ještě na jiném místě píše, že tkanivo lidských vztahů je materiálně neuchopitelné. Jo, jsou variace té samé myšlenky. K tomuto paradoxu, podle kterého tkanivo lidských záležitostí, které tvoří jedinou podmínku zrodu moci, je na jednu stranu vázáno na objektivně předmětní svět věcí, tím, že musí projít zhotovováním, aby nějak přetrvalo v čase vůbec. Na druhou stranu však zároveň samo nemá žádné materiální podmínky. Se vrátíme ve třetí části, kde ji nově nastíníme pomocí pojmů zranitelnosti nebo nezajištěnosti života u Judith Butler. Možná se spíš než o paradox jednání jedná o apory politického jednání. Jo? K tomu se ještě můžeme dostat v diskuzi. Potud se nám tedy myšlení u Arendt ukazuje jako aktivita extrémně zranitelná vůči své politické podmínce, jakou tvoří tkanivo lidských vztahů a jeho dílčí aktualizace, jo, v podobě jednání a promlouvání. Tato politická podmínka sama je však do značné míry nezranitelná vůči svým materiálním a životním podmínkám. V druhé části se pokusíme tuto metaforu zranitelnosti, respektive nezranitelnosti myšlení, rozvést a položíme si nearantovskou otázku, jak už jsem předesílal, zda čistá aktivita myšlení není též v nějakém ohledu zraňující. Takže teď se dostávám k druhé části, můžeme nazvat zraňující účinky diskurzu. Jak jsme viděli krátce, Arendtové pojetí lidského jednání jako zdroje smyslu předpokládá ostré odlišení jednání na jedné straně a na druhé straně života, tělesnosti a materiality. Toto odlišení však implikuje další ostré vymezení, sice vymezení lidského a nelidského. Jo, proto jsem na počátku mluvil o té eminentně lidské schopnosti. Promlouvání a jednání tak tvoří jasně vymezenou hranici antropologické diference. Jeden citát: žádný člověk se nemůže zcela obejít bez promlouvání a jednání, jo, píše Arendt. Nebo také na jiném místě: promlouváním a jednáním se zapojujeme do světa lidí. Konec citátu. Toto pojetí antropologické diference mi připadá problematické vlastně v mnoha ohledech a zmíním tři. Za prvé, implicitně předpokládá nějaké rozlišení mezi duchem a tělem s tím, že lidství je spíš na straně ducha. Jo? To jenom jakoby zůstanou konstatování. Za druhý, mi tohle pojetí připadá problematický v té míře, v níž se člověk jako aktivně sebeukazující bytost sám chápe iniciativy, jo, píše Arendt, aby začal s něčím novým. Arendtová, zdá se, předpokládá existenci subjektu jako nějaké průhledné, že jo, v rámci toho té sféry odhalování neskrytosti, nějaké průhledné a sebezakládající instance.
Jo, byť se tento subjekt zároveň rodí v pluralitě, jak už jsme taky říkali. Tato pluralita, ale popisovaná také pomocí metafory tkaniva, jo, lidských vztahů, však není jen základní podmínkou jednání a promlouvání, ale zároveň si myslím, že zpětně předpokládá nějaké jedinečné a sebezakládající inicium. Jo, to je téma, které tam rozvíjí, ale nějaké sebezakládající inicium lidské bytosti, byť by k této iniciativě nebylo zapotřebí nějakého zvláštního rozhodnutí, jo, ještě dodává Arendt. Vlastně explicitně píše, že samotná tato iniciativa osoby, jedinečné osoby, není podmíněna přítomností druhých. Že tato přítomnost může maximálně působit jako stimul. Jo, takže si myslím, že je oprávněný mluvit o nějaký průhledný a sebezakládající instanci, byť se rodí v pluralitě, jaký popisuje Arendt. Za třetí, a to taky u toho druhého bodu jsem taky jenom zůstal takovým velmi stručným konstatováním, za třetí, a tady na ten bod se zaměřím víc, mi toto pojetí lidství připadá problematické v tom, že kromě toho, že vytváří sféru inteligibilních těl, a to už používám výrazivo Butler, vytváří zároveň vyloučenou sféru neinteligibilních těl. O oné vyloučené oblasti neinteligibilních těl Arendt například píše. Jo, teď cituju zase pasáž z Vita Activa z 5. kapitoly. Život bez veškerého promlouvání a jednání by naopak už nebyl životem, ale spíše umíráním trvajícím po celou délku lidského života. Takový život by se už neukazoval ve světě mezi lidmi, ale mohli bychom jej zaznamenat pouze jako něco mizejícího. Nevěděli bychom o něm víc, než jako žijící víme o těch, kdo mizí v temnotě smrti, kterou neznáme. Jo, konec citátu. Toto vymezení lidství a jeho vnějšku podle mě tvoří jedno z těch konstitutivních omezení, která podle Butler nejenže vytváří sféru inteligibilních těl, ale vytváří zároveň i sféru těl, a teď můžeme dodat různá adjektiva, nemyslitelných, objektních, jo, neživotaschopných, těl jejich závažnost, zkrátka, se nepočítá stejným způsobem, jo, jako závažnost těch těl závažných. Tato posledně, a teďka cituju Butler, tato posledně jmenovaná oblast, pokračuje Butler, nestojí v protikladu k té první, jo, ten vnějšek, nestojí v protikladu k těm závažným tělům, protože protiklady jsou konec konců součástí inteligibility. Tato druhá oblast je oblastí vyloučenou a nečitelnou, jež pronásleduje tu první, co by přízrak její vlastní nemožnosti, jako sama mez srozumitelnosti, co by její konstitutivní vnějšek. Jo, konec citátu. Myslím, že to sedí tady ten popis té objektní vyloučené oblasti na to, jak Arendt popisoval ten život bez veškerého promlouvání a jednání, jo, který už by nebyl životem, ale spíše umíráním, o kterém nic nevíme, podobně jako nic nevíme o tom, o smrti. K tomu, že, a teďka pokusím ukázat na příkladu tady tu myšlenku Butler, k tomu, že každé vytváření závažných těl sebou vždy nese i odvrhnutí těl, která se nepočítají, zmíním jeden aktuální příklad. Právě v tomhle smyslu vytváření závažných těl a vyloučení těl objektních je podle mě třeba interpretovat nedávnou debatu tuzemskou, kterou jste jistě zaznamenali o možném přijetí 50 syrských sirotků či dětí bez doprovodu. Ve faktické rovině výpověď premiéra, který říkal, žádní sirotci nejsou, jo, zřejmě záměrně nějak falšoval nebo kamufloval faktický stav v řeckých uprchlických táborech, jo, to je ta faktická rovina. Ale v té rovině právě symbolična a v té rovině tedy vytváření závažných těl a jejich vyloučeného vnějšku, však tato výpověď především pronásleduje, řeknete, žádní sirotci nejsou, tak ta výpověď, která pronásleduje v tom, jak je nesmyslná, tu politiku nulového přijímání uprchlíků jako přízrak její vlastní nemožnosti. Je to vlastně jako nesmyslná výpověď, která poukazuje k nesmyslnosti té jakoby pozitivní politiky, která se vlastně potřebuje tady ten vnějšek, aby se mohla udržet při životě.
navzdory tomu arentovskému rozlišení, podle kterého je falzifikovatelné pouze poznání a myšlení může být ve své prchavosti jen nesmyslné, podle Butler nejsou sama kritéria inteligibility vytvářející a ovládající závažná těla, jakými například zmíněná antropologická diference popsaná v knize Vita Activa, nečasové struktury, nýbrž jsou spolu se svým odvrhnutým vnějškem nuceně a opakovaně vytvářena, což ale také znamená, že jsou historicky revidovatelná. Zásadní rozdíl je také v tom, jak každá z autorek, kterou teď vlastně se snažím jakoby číst vedle sebe, pojímá moc. Jo. Zatímco pro Arendt moc vzniká mezi lidmi, když společně jednají a mizí, jakmile se tito lidé rozcházejí. A je takto, jak jsem již zmínil, nezávislá na nějakých čistě materiálních faktorech. Pro Butler jsou moc a materialita neodlučitelné. Materialitu přitom nechápe jako čistou materialitu, ale jako něco, co je vždy nasyceno významem. Cituji Butler v knize Závažná těla. Tělo není nějaká nezávislá materialita, obsazovaná mocenskými vztahy, jež jsou vůči němu vnější, nýbrž je něčím, u čeho jsou materializace a obsazování koextensivní. Konec citátu. Butler v tomto svém pojetí moci ostatně explicitně navazuje na Foucaulta, jo, jak víte. Zde je nicméně třeba poznamenat, že v její poslední knize, jo, věnované performativní teorii shromažďování, je tady ta myšlenka právě přísné koextenzivnosti moci a materiality přinejmenším zjemněna. Jo, v té poslední knize vlastně tvrdí, že i taková zranitelná těla, kterým chybí potřebná materiální a infrastrukturní podpora za normálních okolností nutná pro jakékoliv jednání politické, jsou totiž v některých případech schopna se organizovat a politicky jednat. Takže tam nějaká míra nezávislosti politična na jeho materiálních podmínkách jakoby se dá o ní uvažovat v té poslední knize Judith Butler. Do arentovské dialektiky zranitelného a nezranitelného myšlení jsme tedy jistou dekonstrukcí vnesli butlerovskou otázku samotných kritérií inteligibility, která se podle naší autorky neprosazují bez násilí a která teda se nedají oddělit od materiality. Dostávám se k třetí části a tu bych nazval zranitelnost jako zdroj politické akceschopnosti. Jo. Ta akceschopnost je, tak překládá překladatel závažných těl Josef Fulka ten anglický pojem agency. Jo. V knize Závažná těla provádí Butler kritickou genealogii předpokladů, podle kterého je materialita, zejména materialita pohlaví, považována za něco neredukovatelného. Zpochybně zkrátka představu, podle které existuje nějaká nezávislá materialita pohlaví, která je posléze obsazována mocenskými vztahy. Látka je ve skutečnosti již vždy nasycena významem. Jo. A takhle potom píše sama Butler, látka sama je založena určitým souborem násilných činů, které se v současném vzývání látky nevědomky opakují. Jo, látka totiž není nějakým prázdným povrchem či psací tabulkou, čekající na nějaký vnější význam. Nýbrž má vždy v jistém smyslu časový rozměr. Jo. A tezi, podle který má látka vždy časový rozměr, Butler dokládá zejména odkazy na, jak na Aristotela, tak na Marxe a jeho nový druh materialismu, ale taky odkazuje na Ernsta Blocha, na princip naděje, v němž spatřuje jedno z nejdůkladnějších rozpracování právě koncepce časovosti látky. Jeden z ústředních násilných činů zakládajících materii je přitom regulační ideál pohlaví. Ritualizovaný a opakující se imperativ, jež probíhá jako nucená a diferencující materializace těl, jež bude vytvářet svůj zbytek, svůj vnějšek, něco, co bychom mohli označit jako její nevědomí. Uvedu zase jeden aktuální příklad takové nucené a diferencující materializace těl, jo, jak to pojímá Butler tady v té knize. Jistě jste zaznamenali v posledních měsících snahu některých poslanců a poslankyň
spíše těch konzervativnějších, zabránit přijetí novely občanského zákoníku, která by umožňovala manželství i pro stejnopohlavní páry. A oni vlastně se to pokusili tomu zabránit tak, že by do samotné listiny základních práv a svobod zakotvili manželství jako svazek výlučně muže a ženy. A tady ta vlastně snaha dobře ilustruje skutečnost, že ten diskurs nebo ten jejich diskurs o sexuální diferenci a o tom, o její vazbě na heteronormativitu není ničím samozřejmým, a nýbrž právě naopak. Neustále potřebuje ohraničovat oblast své inteligibility tím, že vytváří svůj odvrhnutý vnějšek. A v tomto případě o ním vnějškem manželství pro gay a lesbické páry, byť se navrhovatelé změny listiny sebe víc dušují, že jejich iniciativa s tím vůbec nesouvisí. Kromě této kritické genealogie má práce Butler také stejně důležitý normativní rozměr, podle mě, jen se dá formulovat v následující otázce. Jak je možné se těmto násilným účinkům diskurzu, jež tvoří sama kritéria inteligibility a jež z nás také činí subjekty, aktivně postavit? Jinak řečeno, jak rozšířit samotný význam toho, co se počítá jako ceněné nebo cenné tělo ve světě? V úplně poslední části se teda pokusím nastínit tvoji možnou odpověď na tuhle otázku. První odpověď nabízí Butler v závažných tělech, které jen velmi stručně. Problém zranitelnosti těl jako možného zdroje politické akceschopnosti je zde formulován následovně. Cituju. Jak je možné, že ony zraňující účinky diskurzu se stávají bolestnými zdroji, z nichž je ukuta přeznačující praxe? Konec citátu. To přeznačování má přitom jak kritický rozměr. Butler uvažuje o rozkolísání pomocí kritické genealogie významu látky a pohlaví. A toto rozkolísání lze chápat jako otevření nových možností, nových způsobů, jimž se těla mohou stát závažnými, tedy i ta, která doposud nebyla. Tak tam vidím rozměr politický. Například ona píše o queer hnutí, které si přisvojilo výraz, který byl původně míněn jako nadávka, a přeznačilo, přepracovalo toto původní odvrhnutí do podoby vlastní politické akceschopnosti. Druhou, a to je obecnější a klasičtí politickou odpověď na otázku, jak může být zranitelnost zdrojem jednání. To je vlastně ta jakoby hlavní otázka, kterou se dneska snažím jakoby položit, jak může být zranitelnost zdrojem jednání. Tak takovou klasičtější ve smyslu politické filozofie odpověď najdeme v jejich pozdních pracích, zejména v knihách Rámce války, jo, to je kniha, která je přeložená do češtiny, a v té úplně poslední knize, tedy, která zatím není přeložena, a nese poznámky k performativní teorii shromažďování. Obzvlášť v té druhé se vrací k Arendt a jejímu pojetí jednání a podrobuje ho kritice, která ústí v osobité pojetí shromažďování nebo shromáždění jako performativního aktu zranitelných těl. Když se pod tímto butlerovským vzorným úhlem znovu zaměříme na sféru politična u Arendt, zjistíme, že v ní radikálně chybí tělesnost, a to ve dvou podstatných ohledech. Za prvé jsou političtí aktéři definováni především jako ti, kdo jednají a promlouvají, a nikoli jako vtělené bytosti. Za druhé, předmětem politiky jsou věci veřejné, lidské záležitosti, nikoli tedy uspokojování tělesných potřeb například. Ty Arendt řadí výlučně do sféry soukromé, jak víte, přičemž když se tyto aktivity spojené s pouhým přežitím staly předmětem veřejné správy, tak Arendt to kriticky popisuje jako společnost. Tady toto jakoby přelévání toho uspokojování tělesných potřeb do veřejné sféry. Hlavní teze Arendt o vztahu těla a politiky by se zjednodušeně dala shrnout takto. Těla mají mít to, co potřebují pro přežití, poněvadž přežití je předběžná a zároveň nutná podmínka pro uskutečňování širších politických cílů života, které se však podstatně liší od samotného přežití. Jo, opačná teze, ke které se připojuje Butler, by zněla následovně. A to už je citát z té Butlerové knihy o shromažďování.
Žádný politický cíl nelze oddělit od spravedlivé reprodukce životních podmínek samotných, jejich součástí je i výkon svobody. Jo, konec citátu. Butler se pokouší v téhle knize vnést tělo a jeho potřeby do politické sféry, a to v obou ohledech, které chyběly u Arendt. Ústřední pojem jeho politického myšlení již není jednání nebo promlouvání, ale shromáždění či shromažďování, jo, v originále assembly. Když se shromažďujeme, například na náměstí, dnes odpoledne na náměstí míru, vnášíme do veřejného prostoru materiální potřeby těla a tyto potřeby zároveň tvoří jádro našich politických požadavků. Jinak řečeno, tělo je zároveň základ a cíl politiky, což také zpochybňuje Arendtovské ostré odlišení veřejné a soukromé sféry. Butler ukazuje toto zpochybnění rozlišení veřejné a soukromé sféry například na hnutí Occupy, jo, ta knížka je z roku 2015. Shromážděná těla, teď píše o hnutí Occupy, shromážděná těla jednala v určité souhře, zároveň ale také nocovala na veřejnosti. A těmito dvěma způsoby jednání, tím, jak dala politické a prostorové uspořádání základním lidským potřebám, se tato těla ukázala ve své zranitelnosti a zároveň podtrhla své požadavky. Jo, konec citátu. K tomu, proč je tělo ústředním místem politiky, je třeba uvést dva podstatné kontexty jejího pozdního myšlení. Za prvé, naším lidským, ale nejen lidským údělem je nejistota nebo určitá nezajištěnost života. Jo. Ten anglický pojem je precariousness. Jsme těla, která se jednak potřebují navzájem. Jo. Butler hovoří o tom, že tělo nepřežije bez rukou druhých. Jo. Jsme těla, která se jednak potřebují navzájem a jednak potřebují veřejné formy podpory. Například chodníky, náměstí nebo třeba veřejné zdravotní pojištění. Abychom, nebo můžeme říci i dům u minuty, který není komerčně pronajat. Potřebujeme veřejné formy podpory, abychom vůbec mohli být vzpřímení, říká Butler, abychom se mohli svobodně pohybovat, abychom obecně za to mohli žít život, který stojí za to žít. Tuto nezajištěnost Butler někdy nazývá existenciální nebo ontologickou. Jo, život jako takový nepřežije bez rukou druhých, bez podpory druhých a okolí. Za druhé, tato ontologická nezajištěnost je ale ekonomicky, historicky a sociálně nerovnoměrně distribuovaná. Jo. Životu každého není přisuzována vždy stejná hodnota v tom smyslu, že všichni nejsou ve stejné míře vystaveni násilí, zranění a smrti. Tyto dvě roviny, ontologická a sociální, můžeme tedy hovořit o nějaké ontologické a sociální zranitelnosti, které jsou vždycky nějak provázané, podle Butler, jsou do jisté míry neoddělitelné, takže můžeme říct, že v myšlení Butler nenalezneme něco, jako by byla obecná ontologie těla. Jo? Nýbrž tato ontologie těla je již vždy také sociální ontologií těla, nebo sociální a politickou ontologií těla, chcete-li. Závislost na ostatních živých tvorech a na veřejných infrastrukturách, které umožňují naše jednání, závislost, která činí náš život žitelným, nás ale na druhou stranu činí zranitelné vůči sociálně vytvořené závislosti, která se snadno může změnit v podrobení. Jo, jak píše Butler, problémem není samotná závislost, nýbrž její taktické zneužívání. Jo, konec citátu. Jako příklad takového taktického zneužití závislosti na podpoře okolí Butler uvádí takzvaný paradox neoliberální morálky. Podle této morálky musí být jedinec schopen stát se podnikatelem sebe sama nebo zodpovědným sám za sebe právě v takových podmínkách, kde je jeho prekarita nebo ta jeho nezajištěnost vyhrocená. A vlastně Butler si klade politickou otázku tedy v té knižce, jak se lze tomuto paradoxu, či tomuto, ona hovoří taky o fantasmatu, které je nuceně a nějak opakovaně prosazováno konkrétními politikami, jak se mu lze vůbec aktivně postavit, a to zejména z pozice těch, kdo jsou sami v situaci této extrémní prekarity. Jedna z hlavních tezí této knihy je jiný paradox,
spojený se shromážděním těch, kdo sdílí tuto nezajištěnost nebo tuto zranitelnost. Nikdo z nás nemůže jednat, aniž by byly splněny určité podmínky jednání, jo, vzájemná závislost, podpora veřejných infrastruktur. Někdy je však třeba jednat, abychom se vůbec zasadili o nastolení a uchování těchto podmínek samých. Zde můžeme opět uvést příklad těch, kdo jsou sice vyloučení z existující politické sféry, kdo však přesto jednají. Jo, a vlastně jenom zmíním, než zmíním ty příklady, že Butler tady tu ten paradox toho jednání těch, kdo jsou jakoby zdánlivě vyloučeni z existující politické sféry, tak hodně formuluje v kritickém dialogu s Agambenem a s jeho pojetím holého života. Že vlastně Agamben v pojmu holého života myslí nějakou jako radikální vyloučenost z politické sféry, která neumožňuje vlastně těm, kdo tvoří holý život, se nějak jakoby sebeorganizovat a jednat. Že to je prostě radikální vyloučení, který vytváří nějaký ontologicko-politický kolos západu. Jo. A vlastně je velmi obtížný myslet nějakou rezistenci toho holého života vůči tomu té biopolitice západu, jak píše Agamben. A vlastně Judith Butler se snaží ukázat, že jsou formy jakoby sebeorganizace a politického jednání i mezi těmi skupinami osob, které jsou nějak jakoby vytěsněny z té existující politické sféry. Jo. Teď uvedu několik příkladů, které by to měly jakoby ilustrovat. Například skvoteři, kteří v některých případech že jo, nelegálními prostředky vznášejí požadavek na prázdné budovy, ale tím vlastně jednak vykonávají své právo na důstojný příbytek a jednak upozorňují na širší problém nedostupnosti bydlení. Jo. Jako další příklad Butler píše o takzvaných slut walks jo, ve Spojených státech. Píše o veřejných shromážděních uprchlíků, kteří nemají povolení k pobytu. Jo, jakoby ti, kteří nemají to právo se shromáždět v veřejném prostoru, tak činí a politicky jednají, byť v takové jakoby extrémní zranitelnosti. Nebo píše o dělnících bez pracovního povolení, kteří se shromažďují právě, aby demonstrovali za nějaké lepší pracovní podmínky. Nebo například píše o nepovolených demonstracích trans lidí v Turecku. Jo. Paradox politického jednání, když se blížím k závěru, těch, kterým chybějí materiální podmínky nutné pro jakékoliv jednání v běžném smyslu, se dá nalézt také u Arendt. Avšak v rámci, a to vlastně jenom shrnuju, avšak v rámci teorie politiky, podle které je k jednání přistupováno v jeho absolutní lhostejnosti k životu a k materialitě živého těla. Jo. A to jsou formulace samotné Butler. Absolutní lhostejnost jednání k životu a k materialitě. Butler naproti tomu situuje jistou vztahovost a závislost mnohem hlouběji do samotného centra své sociální ontologie. A kdybychom se podívali na její další texty, tak jsme viděli, že nějakou takovou závislost nebo vztahovost nebo alianci situuje do svého pojetí jako subjektu, nebo do svého pojetí self, jo, v té knize Given an Account of Oneself. Jo. Zranitelnost či nezajištěnost již není pouhá metafora, jo, pouhá nahodilá okolnost, ale samotná podmínka naší podmíněnosti. Jo. Její teorie shromažďování jako vtěleného performativu v tomto smyslu překonává určitý schizma mezi na jedné straně jednáním jako svobodnou aktivitou průhledné a sebezakládající instance, byť se tato instance jakoby rodí v pluralitě, a na druhé straně závislostí na podpoře druhých a okolí. Děkuji za pozornost. Děkuji za pozornost.